V ruce držím jeden z našich nejnovějších produktů, a to jsou videokonferenční brýle od firmy RealWear, který nám umožní vlastně prodloužit si ruce, dostat naše znalosti do pole mezi naše techniky. Prosím tě, můžeš mi zobrazit manuál? Podle manuálu by to mělo být modrý kablík, to znamená hned ten první. Jak můžete vidět, obsahují hlavně zobrazovací systém, který je určený pod oko a už nezáleží na to, jestli pod pravé nebo pod levé. Technikovi nevadí práci nebo ve výhledu. Dostane se pomocí těchto brýlí i do míst, kam by se normálně nedostal. Jo, tenhle ten. Pomalinku vytoč šroubky a vytáhni ten konektor. Skvělý, odpojí pásek. Tyto videokonferenční brýle jsou vybaveny kamerou s vysokým rozlišením, která nám vlastně bude suplovat vzdálené oči. Počkej, já se podívám. Jo, hned tady ten první, ano. Jo, odpojuju. Systém je vybaven mikrofonním polem, který nám zajistí nejčistší zvuk i v nejhorších akustických podmínkách. Když to budeš mít, tak prosím ven vzduch a profoukni oba konektory. Zkouším. Profuku pásek. Jo. Profuku konektor. Skvělý. Ovládání brýlí je řešeno pomocí hlasových příkazů, takže mi při práci zůstávají volné ruce. My camera. Record video. Skrz brýle jsme schopni vytvářet nějakou dokumentaci, jsme schopni natáčet videa. Stop recording. Do brýlí můžeme nahrát nějaká schémata, které si při instalaci prohlídneme. A samozřejmě ve chvíli, kdy potřebujeme nějakou vzdálenou pomoc, jsme schopni zavolat specialistovi, od kterého potřebujeme jeho znalosti přímo na místě. Jedná se nám o chybu modrýho pásku. Podle té závady by to měl být ne ten první, to znamená modrá barva. Brýle jsou uspůsobeny k celodennímu nošení, podle toho je dimenzovaná i baterie, která se dá i během hovoru vyměnit, to znamená, nepřijdete o buď zaznamenávaný obraz, nebo nepřerušíte videokonferenční spojení. Tak hotovo, připojeno. Tak paráda, moc ti děkuju. Brýle jsme schopni připojit na tři největší videokonferenční platformy, ať už je to Microsoft Teams, Zoom nebo Cisco Webex. Samozřejmě ale existuje i spousta dalších aplikací, ať už specializovanějších, jako je například TeamViewer, ve které jsme schopni vyšších funkcí, jako například živě dokreslovat poznámky do probíhajícího videa, či posílat více souborů najednou do brýlí. Brýle jsme schopni zavěsit i na přilby. Díky vysoké odolnosti těchto brýlí jsou určeny převážně do průmyslové výroby, do skladovacích prostor, ale převážně jako vzdálená technická podpora. Ale jejich využití je téměř neomezené. Záleží jenom na vás.